Sešli jsme se na takové debaty, které nás všechny zajímá, a to je budoucnost školství, budoucnost základní školy. Já mám tu představu, že bychom si nejdřív mohli odprezentovat nějaký záměr, popovídat si, co teda město nabízí v této věci, a pak bychom mohli, anebo jak budeme chtít, tak můžeme prostě přímo do toho vstupovat, abychom něco zapomněli. Všem varianta vlastně neprovědí. Tak možná já mám za úkol tady pod kamerou, abych začal nějakým způsobem to vyprávění. Začnu tím, že Ličice dokázali v minulosti, město Ličice dokázalo v minulosti nadimenzovat obě zařízení jak školku tím způsobem, že vydržela kapacitně po všechna období až do nějakého času. A ten čas by přestala už stejně věci přijetel na kapacitu základní školy, kde byla 80. leta, kdy teda došlo k přístavě. A co se týká mateřské školy, ta byla poměrně velkoryse nadimenzovaná a ta kapacita se první ty problémy s kapacitou školky vlastně se objevily v roce 2009-2010 a v té době taky na to začínáme zpracovávat demografickou studii, která nám má teda dát nějaký demografický náhled na to, jak to s tou populací bude v Ličicích asi vypadá. Postavila se bývalé jesle, se předělali na pavilon školky a tato situace za několik let, přesně nevím, ten rok, vlastně začala generovat a zase byla jakási populační vlna. Takže my jsme postavili potom nový pavilon školky, který byl vlastně paralelně jedna budova, druhá budova v školce. A vedle teda směrem řece jsme postavili další pavilon, který byl nadimenzován už úplně velkoryse, i z hlediska energetického, kde se tam teda aplikovalo teplné čerpadlo. A poměrně dost dlouho bylo, jsme se těšili z toho, že ta kapacita, jak si vyškolení po školce, je dostatečná. No, samozřejmě Ličice stále létá na okraji zájmu developerů, což nemohlo trvat věčně, a ty developeři, ač tady objeli a vlastně skrytě už produkovali nějakou bytovou výstavbu, to tak úplně nevypadalo, ale generovali nějaké byty, ty stávající menší developeři, tak pak teda situace se mění s příchodem většího developera, to je firma Skanska, která postavila, co by má 4 etapy, v první etapě teď staví za kulturákem, za soškou vlastně nějaký komplex 3 domů. A já teď nevím, jestli to je 40 bytů nebo 50. 50. Takže to zhruba tady, to je číslo. No ale jsme vedení, jako nám docela pro ty počáteční úvahy stačí se řídit takovým jednoduchým pravidlem, že když je třeba 50 bytů, to tam přijde 50 majitelů, to si přivede 50 žen a budou mít jedno dítě a je to najednou 150 bytů. Ty developerů je tady několik a ta situace je třeba řešit. Takže město se nad touto záležitostí zamyslel, zpracoval otázku strategického plánu, a který teda dál se rozpracovával do nějakých dalších fází. A co se týká základní školy, aby to pořád jsme věděli, že tady nám objeví počet dětí a přijde nám do základky, tak v základce jsme zvolili strategii, že využijeme logicky existující kapacit, a budeme se snažit optimalizovat, co to bude v základní škole, ty prostory tak, aby jsme prostě využili všechny prostory, počítáme i s údou, počítáme i s potenciálnou nástavbou na nové budově, na přístavbě základní školy. Ale to, co jsme jako řešili první, bylo, že by měli ze školy být odsunuty služby, které úplně přímo bezprostředně nesouvisí s pedagogickým procesem, to je třeba živ. Takže vedle ČP 54, jestli se nemýlím, šlo teda na projektování tříd do živ, současně
současné době je tam takový, že projekce na včetně stavebního povolení je vyřízena a dokonce přišla dobrá zpráva pro pana místostarostu na vlastnosti dotace výzvu 54. Dotace nebyla přijedná dotace od ministerstva místního rozvoje 20 milionů, takže to vypadá, že se budeme v nejbližším období schopni pustit té vlastní realizace a digitalizace ČP 50. To je tahle ta záležitost, je už to samozřejmě nekončí, protože Rybčice budou muset ve věci základní školy zaměnout trošku sobečtější bod, větší přístup k tomu, že my zde máme určitý procento žáků, kteří nejsou přímo z Rybčic, jsou třeba z Kurska Hlubic, Dolan, můžeme v takovou chvíli dělat, ale my jsme vlastně v situaci, úplně nemůžeme ten rodičů říct, my vám to dítě nevedeme. Ten člověk si prostě tu kapacitu najde a vyřídí si to. Ale vím, že prostě okolní paní starostové přistávají se, telefonovávají své kolegy v Rybčicích, že mi dávají nevědomí, že ukrok už nebo můj bus, prostě, že jsou tak červaný. Takže tady začíná srovnávat jenom třeba náš přístup, ale přístup státní, prostě, určitě v této oblasti. Tak, co se týká ty školy, dokončit na fakcionální na tu školku, tak tam teda redislokace, to znamená přesun do ČT 54, optimalizace některých tříd prostě, využití stávajících prostor, máme tam obrnou do řádu 7 metrů čtvereční, kde můžou být ne například jakoby třídy, ale jiné funkční prostory pro školu, které škola by potřebovala. A nastala další etapou teda, by v tom základním školství mohlo být pouze ušen stavbárové školy. Ale to vidíte, že to je proces, který vyžaduje dokonalou koordinaci a návaznost na nejrůznější záležitosti od financování až po hledacost. A pokud by tak nastalo, tak určitě strategický plán to považí a nějak to nekonkretizuje. Protože to teď není na nejbližší 5 let naše priority. Co se týká mateřské školy, hovořím se o tom, že došlo k nějakému postupnému rozvoji, mimochodem, já jsem se na to včera koukal, suma sumárum se do rozšiřování školky dalo za ta léta 20 milionů se vším všude. I s kompletně s čerpánem, že to stálo zhruba 20 milionů. Nicméně, jak dál teda v rozšiřování kapacit školky? Když se staví školky, když jsou první stavaři, tak ví, že podle technických norem ta školka na tom rozeřízení vždycky vyžaduje nějaké náležitosti, to znamená určitě třeba metry čtvereční, můžeme říct jaké, které předpokládají z nich hříš, hrací prostor, nebo prostě potřebujeme, jsou tam nějaké definované metry na dítě. Takže co se týká jako využití kapacity stávající školky tam na pozemku současném, tak tam jsme docela začínali být limitováni, protože jsme na ty leta nejenom postavili ty budovy, ale my jsme postavili nějaké hřiště. A takže tam už se nám to, už bych viděl, že to bude docela naškodované, i když jako teoreticky jsou tam platformy, kde jako by jsme ty metry nahnili, ale jak kvalitní, nebylo by to asi moc ideální. Takže my musíme říct, že byly prověřeny některé varianty, a potom dám kolegu Jaroslavovi slovo, ten má seznam interní stavu. A my jsme si vytipovali pozemky v Rybčicích, kde by mohla být potenciální školka. Nebo jak by se ta situace řešila? No, možná, že bylo teď nejlepší, nebo jestli chcete mluvit, abyste to nezapomněli. A nebo jestli vám kolega přednese pět variant, co si myslíme, že by se mělo dělat. Takže já to tam do první stávající. Takže jo. Já teda bych to zvolil všechny. Dobrý den, aby jsme se pak dostali k jednotným variantám. To znamená, že taky město si nechalo zpracovat na základě zadání studii jaksi potenciálního umístění nebo rozšíření současné mateřské školy. První varianta je stávající areál mateřské školy, druhá varianta je zahrada ZUŠ, třetí varianta byla považován areál Fóny, to znamená po těch dvou zbouraných domech 412 a 413.
potom v prostoru nad koupalištěm jakýsi pozemek města, pak v areálu koupaliště a pak v části objektu ulice Hřbitovní, kde si víme, že zhruba polovinu zabírá nájmu policie a druhá polovina nějaká na tunelíku a takových záležitostí a částečně sklady města. Jo, čili to byl nějaký záměr tento. Já bych teď pošel těm jednotlivým variantám. Čili v rámci stávajícího areálu mateřské školy se prvotně jevila možnost přístavby, to znamená patra na stávajících jeslích nebo bývalých jeslích, kde teda dneska jsou přízemní dvě třídy. Zájem byl, abychom se dověděli v podstatě, jestli je ta možnost to tam udělat nebo není. Z celého toho návrhu, ale v podstatě vyšla možnost přístavby, nicméně tak, aby se tam vešlo do toho patra všechno, to znamená včetně šatníček, včetně zázemí pro učitele, včetně nějakého skladu a vstupu, to znamená tam schodů, jsme ale došli k tomu, že není možné využít tu maximální možnou kapacitu pro třídu, to znamená 25 dětí. Čili tady to vychází v jedné třídě na 18 dětí a v druhé třídě na 20 dětí. Čili to je varianta číslo 1. Varianta číslo 2. Ještě o konzultaci se školkou, prošli jsme si to, jsme došli k názoru, že tato varianta je v současné době pro nás nic neřeší. Pak druhou variantou teda bylo nějakým způsobem využít tu stávající velkou zahradu v základní umělecké škole, která se v podstatě vybudovala z nevyužívaných zahrady a tak dále, čili ten prostor se v minulosti se bude přidělat. Čili tam v podstatě, tak jak se to dělá v katastrálce, tak je šance tu školku vybudovat, je tam navržena nějaká prvotně tak vybudovat nějakého písmene Z, je to tam prvotní návrh, nicméně tam už je dosti prostoru pro to, aby tam vznikly dvě tedy plně kapacitní třídy, to znamená každé 25 dětí. Včetně kuchyně, nějakého se skladu, zázemí pro učitele, sociální zařízení a tak dále. Čili to je to, co se týká zušky. A můžeme se říct, jako pro mě, že tady budeme strašně opatrný, protože je tak prýmá celý prostor, že určitě nebude na našem současném zastupitelstvu, aby jsme to uznamenali, ale budou potom rozhodovat někdo, kdo bude mít trošku delší horizont. A samozřejmě tam může být své právě zájmy i Žižka, nebo i další. Takže to je jedna zadě. Můžu se jenom zeptat? Jasně. Teďka se bavíme o výstavbě dvou tří, to stačí? Protože té variantě, které předchozí, jste ukazovali jako dvě třídy. Můžete jich nám vlastně navýšit o dvě třídy. Já si můžu, je to variantně dvě třídy a je to souhladem vlastně na ten vzniklý demografický plát, který teda říká, že v nějakém horizontu město by mělo narůst do velikosti, řekněme, ještě třeba 2000, to bylo horizontu 10 let, bylo samozřejmě, můžeme se pokázat, že bylo to vlastně jako výš. A ty dvě třídy by měly vlastně pokryt ten scénář. A jinak ještě, to je určitě jedna výtka, ale na té demografii nám pracuje nějaký sinusovce, nebo nějaký funkci prostě. A my jako můžeme přijmout takový návrh, že dostavíme super školku 10 tří, ale to jsou vyhodené, protože celý léta tady byly zase ty demografické útlovy, nebo ty zase to nějakou. Já bych ještě možná té demografii a vlastně té kapacity, jako která je plánována jako podotku, je zase ta demografická studie, která vznikla v rámci strategického plánu, to je v 2019. Už vlastně říkal, že v tenhle ten okamžik jsme se nemešli do současné školky. Ono bylo ten, jakoby, ta předpověď byla relativní, když se pracovalo vlastně s tou střední variantou. On se pracoval s třemi variantami, taková jako konzervativní, že ten nářit vlastně byl jako nízký, pak taková jako střední, a pak už ten nářit byl vysoký, protože všichni toho strategického plánu vlastně z té revolte jako jednou mají pro pozemku,
který podle předního plánu jako je umožněná nějaká výzva výstavba. Takže všichni se tváří, že najednou začneme jako začne být ve stavě. A vypadalo to, že to prostě narůste tady těch kapacit, které jste ukáží. Jo. To vidíme, že ty developerské projekty se nějakým způsobem zpožují. Už to vypadalo, že v současné době byly třeba zasítěvaná lokalita na koupaliště, která by třeba byla po tom školce, měla jsem třeba štávnu, že už já celá stanická bude stavit druhou etapu, ale všechno je to pozdější, takže ten nástup je uvalejší, ale už to, jenom, že Skanska dokončí tu svoji první etapu se 60 byty, pro nás to je velmi pravděpodobně stavit, že už se nevejdeme do současné mateřské školy a budeme to muset řešit a to už je v horizontu řeknu jednoho vole, třeba tu kapacitu. To je jenom ještě teda takhle chvíli mepy. Ano. Pan Trajer. Dvě třídy. Víme, že tam chodí děcka, když bylo to květku zpětí, kolik let? Měli chodit 3 a 6. 3, 4, 5, 6, 4. Počítáme s tím, nebo ta úvaha je taková, že třeba předškoláci budou chodit například v Plidušce, nebo že tady budou třídy, které budou jako celý to spektrum, že tam bude jen 3 lety, tak 6 let. To vám asi jako nechci odpovědět tohle, protože to nejsem schopen. Nevím, jestli to není trošičku otázka na paní ředitelku mateřské školy, jak je to uspořádání lepší a jak vlastně běží. Nebo to nechte potom na bod třeba, protože to je zase, paní ředitelka zahleda, jak probíhá provoz školky. Ale pokud by vznikla takovéhle zařízení někde jinde, tak by musela být kompletně se vším. To znamená, že by asi neexistovala migrace, jo, a že by tam se řešilo od této věkové kategorie přes jídlo, přes všechno. Jo, bylo by to kompletní samostatná jednotka. Myslím, že to bylo ideální, byla samostatná jednotka. A samozřejmě by tam bylo celé to spektrum těch tří, těch šesti let. Určitě nechceme nic jako přešoupávat, někam přecházet, to prostě nepřichází v úplně. Jaroslav, zkus další. Takže třetí varianta byl areál v Kolonii. Tady vám ukážu pouze ten obrázek, který je důležitý, který tam nevznikl, protože při zkoumání rukových map s hotovitelem v podstatě se přišlo k tomu, že díky dráze čili koridoru jsou překročeny hygienické normy hluku tak, že tam žádná školka zniknout nemůže. Čili vypověřili jsme prostor, který dává. A prostor na koupaliště. Můžu ještě prostor na koupaliště. To zmínili jsme všichni v začátek leta. A co to je prostor na koupaliště? Na koupaliště se nachází 5000 metrů čtverečních, které patří městu. Tady je pozemek. Ty skupiny Urbánek, Kosíka, tyhle ty developeři, nad ním má jeden svah, Naláška, ale pod tím svahem máme zhruba 5000 metrů čtverečních. A my si říkáme, proč to nepověřit, prověřit je to obecní pozemek a navíc tady vysoká pravděpodobnost vzniku té zástavby, že jo? Čili v podstatě je tady uvažována například takto postavená budova, je tam i dostatečný samozřejmě pozemek pro ty venkovní potřeby a využití dětí. Je to opět zase školka o kapacitě 50 dětí, je tady tyto zase všechny kuchyně a všeho zázemí, které je k tomu potřeba. No a teď vlastně, když se ukazují určitý zase limity, nebo možná obrysy toho, je to nebo to nejde. Tak, aby toto mohlo vzniknout, prostě na koupaliště, vlastně docela blízko nových zástavek tady, tak musí vzniknout první řadě komunikace se všemi sítěmi, a to je ještě na mnoho let. Čili bude to, ale má to svůj časový horizont řádu několika let. Tak, varianta 5 byl jaksi pokus umístit školku přímo do areálu koupaliště. Navrhovatel ji umístuje v podstatě do horní části, tak to by měla nějaký svůj samostatný přístup. Samostatnou obsluhu oddělenou od koupaliště. No, je to v podstatě zase totožná budova se dá. Může to vybrat úplně jiné podstatě. Je to nějaký zákrát. Ale a teď jde o to, když přednese Jaroslav poslední návrh. My jsme si říkali s radou, že
musíme nabídnout dvě varianty, jako globálně. Jedna bude krátké horizontu, možná rychle. A druhá může být delší horizont, 5 let. Jo. Takže máme tady tu variantu, která je jako v stole. Tak a varianta šestá je teda využití zhruba poloviny budovy hřbitovní 735, tak jak jsem předesílal, tak v této části se nachází dneska služebná policie. Čili tam je to teda složeno takto. Je tam v podstatě také možno vybudovat dvě třídy s kapacitou 25 dětí, to znamená, že by musela tam skončit taverna, kde by musela být využit i ten prostor, který zbyl v městu. No. Ale tak, my jsme tomu řekli několik, že o tom, o této variantě se mluvilo v průběhu let několikrát se tam stalo na různá fora, ale nakonec prostě zvítězila aktuální potřeba policie. A půlku teda necelou, já bych to řekl, je ta školice v noce toho areálu vlastní, ne vlastní, má plné ta policie a zůstala slušný nájem. A půlka je prázdná. Takže, co by to znamenalo? Co by z toho bylo za komplikace? Bylo by tam určitě nějaké smělé stavební řešení, protože to je v podstatě barátná projektová jako prodejna. Jako tehdy v 80. letech jako nějaká sámoška. Takže to je první, kde jsou nějaký betonový limity. Ale šlo by to. No. Určitě by se splnily ty hygienické požadavky. Ale teď by bylo tam problém spíš nebo řešení, protože jak jsem řekl na začátku, ta školka potřebuje metry na dítě. Potřebujeme hřiště, prostor na hraně a tak dále. Čili to tato otázka by se tam musela říct, jsou tam prostory, jo, jsou tam. Ale je to jakoby důležitý moment v tom řešení, ty prostory, pro to výkonu řešení. Myslím, že jsme vyčerpali zhruba těch pár. To, co se koukáme, ten projekt, kdy jsou tam jednou těch mín míst a je tam celý to zázemí, ne, vyšel se zázemí školky. Koukáte se na projekt, kde je 2x25 dětí. To znamená, že to je bez zázemí. To znamená, že to je jak bez zázemí. Ale bude to dobře dostat. My jsme měli situaci, kdy jsme si kladli otázku, kde se tam to zázemí. A myslím si, že se tam to zázemí nejde. To zázemí se tam nejde. Sice pan projektant to tady, nebo hotovitel to tady, v podstatě nám tady nechal nějaký městský sklad, co to nesmysl. Ale tím, že bychom opustili i tento prostor, tak se tam ta kuchyně dá dělat. Trošku neuvažoval, nicméně je možný, aby město uvolnilo i tohle. A to byla vlastně záležitost, kterou jsme teda řešili na jedné města. Ta varianta vypadá nějakým způsobem, jako třeba relativně rychle snadné řešení realizace teda nové školky. Ale byla tam vlastně, nebo vystala tam ta záležitost, že tam vlastně nebylo řešená kuchyň. A proto jsme řekli, dobře, tahle varianta je nějakým způsobem zajímavá, ale potřebujeme tohle variantu rozpracovat do vyšší detailu a zjistit, jestli se tam skutečně tohle veškerý zázemí samostatná kuchyň vejde nebo nevejde. Takže to bylo to rozhodnutí z těch minulých rad, které bylo diskutováno částečně na poslední zastupitelstvu. Jsme něco rozhodli, že projektujeme dál. Ano, chceme tenhle projekt dopracovat s tím, jestli skutečně můžeme na 100% dověřit, jestli jsou tam tyhle ty kapacity a jestli ta školka může fungovat jako zcela samostatná, nebo nemůže fungovat zcela samostatná, i co se týče gastro zařízení. Protože to byla zase záležitost, kterou jsme diskutovali prostě s paní ředitelkou školky, že možnost toho, aby vlastně v případě, že by tam vznikly dvě třídy, ale nevzniklo tam gastro zařízení, tak není řešitelná, nebo není tím řešením, protože ta současná kuchyně v mateřské školce není dostatečně kapacitní na to, aby ještě zvládla další věci. Jo, takže my musíme tady se pokračit skutečně na 100% ověřit, jestli ta varianta je vatná pro nás, jestli si tam jedeme s tím bezpečným. Tak já myslím, že je volný prostor pro vysvětši. Ano. Můžu se zeptat, jestli prostor i na to příště, tak bylo kde... Jasně. Když se podíváme, ty to asi nemáš, ty to zkrátku nemůžu, jo? Nemáš. Já to myslím, že to všichni nám známe. Čili prostor je, volný prostor je
od hranice budovy směrem ke školce, k cestě, která vede kolem Fojtů, dolů k Urbánkovi. A na druhé straně je obyčejný jednoduchý plot, který nám poskytuje zhruba stejný prostor za tím plotem na území stávající školky. Jo? Čili s tímhle tím by se musel nějak pracovat, jiný prostor není. Takže parkoviště by tam nebylo? V tuhle chvíli, když by tam měl vzniknout prostor pro školku, nemohla by tam být parkoviště. Tak to prostě, víte, já ještě řeknu, že Ličicích je katastrof, myslím si, že se musel ještě dát pozemku pro využití toho, protože je fakt strašně málo. Ale je to, je to specifika větové. Pak v tom případě je pro mě poněkud překvapující to, že Vedená města přijala usnesení 30. března o tom, že v zásadě s touto variantou počítá a součástí toho řešení, alespoň jak to usnesení zní, je to, že se má zabrat vlastně oranžové hřiště pro účely pro školky, protože potřebuje vlastně ten veřejný prostor, což znamená, že oranžové hřiště dále bude sloužit veřejnosti. Tak. Od toho to se nějak ustoupilo? Ne. Je to vlastně pokyn k rozpracování této linie. My se zatím bavíme a my víme, že v životě jsou slova a co učím. Čili nic se nebere, nic se nezabírá. Musíme si prostě tuhle situaci zjistit. A pokud by náhodou došlo k tomu, že by nějakým způsobem se využívalo oranžové hřiště, pak jistě jde o to, nějakým optimálním způsobem ho využít v době ranní, dopolední, ale myslím si, že v době odpolední to využití by se muselo nějak optimalizovat. Ale to já nemám dobře předmětat ty varianty. Je to jako odpolední varianty, samozřejmě záležitosti okolních prostorů, které budou sloužit jako zahrada, je největší slabinou tady toho místa. Uvažovalo se teda nějakým způsobem to, že by teda ta školka využívala vlastně to oranžové hřiště, které by teda tím pádem nebylo běžně dostupné veřejnosti, tak jako v současné době. A je to věc, která se zase musí prostě dát rozpracovat. Samozřejmě v případě, že by došlo k omezení velikosti třeba toho oranžového hřiště, tak musíme v centru města hledat teda další plochy, kde by případně nějaké podobné hřiště mohlo vzniknout. Takže je už úplně jednoduchý otázku, tentokrát to paní ředitelku školky, protože hřiště v tuhle chvíli nevyužíváme. To oranžové hřiště samozřejmě využíváme, protože už v současné době má málo hřišť, protože opravdu ty děti nejsou zvyklé chodit, nejsme schopné s nimi dojít na nějakou delší vycházku a musíme využívat to oranžové hřiště, máme rozpis na všechny naše hřiště. Takže aby se tam nesetkávali úplně všichni třídy, protože když se na tom horním větším hřišti sejde víc než tři třídy, tak učitelky přesně opravdu nemají třeba přes děti. Takže už v současné době to oranžové hřiště samozřejmě využíváme a jenom bych chtěla podotknout, že tady se mluví o tom, že teda se bude zabírat oranžové hřiště, ale zapomíná se, že to hřiště bylo školky. To bylo školky hřiště a když školka měla malou kapacitu a nepotřebovala to hřiště, tak vlastně ho nabídla městu, aby ho mohla využívat, ale předtím to opravdu bylo hřiště školy. Já jak to zkoum, jak to rozumím já, jo. Já to rozumím tak, že oranžové školkáři školka využívala, ale my jste chtěli, aby přistavené pavilony nové školky využívaly tu plochu a ten prostor, který už využívaný je, to znamená, to nefunguje. Ne. To je, jestli můžu to fungovalo, to se není potřeba, aby to bylo oranžové hřiště, byla třeba jen jedna třída, protože my se tam samozřejmě setkáváme teď třeba i s lesní školkou, setkáváme se tam mnohdy i se základní školou, takže to není tak... Ale to jste lesní školy, která jako i ostatní volá. Takže to jsou co taková. Tak, když vlastně by... Pani Velešková měla se hlásila, potom není už stá. Ano, já jsem Zuzka teda jako navazuje na to, co říkal Marek, tak já mám trošku to dobře dál. Já jsem chtěla zeptat, že vlastně, jako ty, když by to bylo zase zpátky školky, tak jak zmiňoval pan starosta, že by tam mohl být nějaký rozpis, kde je tam školka, kde je tam veřejnost, jde to? Já myslím, že z hygienicky to nejde, že jo? Já teda přesně to nevím, ale myslím si, že tohle opravdu nejde, protože
Vedete to tak, že tam... Bude se to být bezpečná. Je vývoji, víme o ní. Není podstatou stavebního řešení, ale víme o ní, mluvíme o ní. A pokud by k tomu vůbec došlo, jakože žádný stavební povolení vydáno nebylo, tak by se to muselo být všechno jasné, ale v tom případě by samozřejmě ve stavu veřejnosti muselo být na jiné řešení. Já teď nevím, kde, nevím, že to je to takové řešení. Já teda, kolik máme dětí ve školce? V současné době máme zapsáno 138 dětí, takže máme zhruba 6 volí. A to jsme prosím brali letos dětí dvou a půl leté, že má dítě narozené, ale to mám přes 30 let. Teď opravdu je pokaz té populace. Jasně, ale taky máme kapacitu, víme, jaký jsou problémy kolem školky, řeší se leta parkování, je zpracovaná nějaká studie nebo projekt připravený, úprav parkování. V případě, že vlastně ve stejné lokalitě posílíme kapacitu školky nebo vybudujeme v polovině areálu Ludvíka další dvě třídy, tak vlastně skoncentrujeme tuto dopravní zátěž zase do toho jednoho místa. Sám jste, pane starosto, mluvil o tom, že vlastně to posílení pravděpodobně bude vyvolaný i tím, že Stanska začíná stavět, příští rok budou dokončeny byty, pravděpodobně se tam nastěhují nějakého procenta mladé rodiny s dětmi a ty děti budou potřebovat chodit do školky. Proč tedy žádná z těch variant není domyšlená podrobněji tak, aby se ta nová školka posunula blíž k letkám? Jednak se ztrátí dochozí vzdálenost těch rodičů, kteří chodí s dětmi z letek, mnohdy kvůli tomu jezdí autama, aby ty děti nemusely ty kilometra a půl nebo kolik to je jít pěšky ráno. To je jedna věc. Zároveň mi chybí v těch šesti variantách, které jsme měli předložené, vlastně úvaha o tom, že až Skanska dostaví, tak část těch pozemků, které jsou teďka součástí, jsou v majetku Skansky, tak vím, že v té smlouvě máme, že přejdou do vlastnictví města. Takže vlastně můžeme předběžně vlastně v rámci studie počítat i s těmito pozemky a vlastně se to do toho nepromítlo. Ale v úvahách můžeme, protože město má ve své pravomoci úpravy územního plánu, takže může počítat s tím, že ta plocha, která je teďka daná jako do zeleně, může být potenciálně využívaná i jako pro občanskou vybavenost. Ale vlastně ani ta úvaha tam nějakým směrem nesměřuje. Zatím se využívají pouze pozemky, které jsou ve vlastnosti města, s nějakými všemi možnými omezeními, jestli hluková zátěž nebo územní plán, jako nepřípustné využití, ale tahle ta varianta s pozemkem Skansky tam není. A dotaz se nezmíní? A já se, proč to tak není? Proč to tak není? Já se začnu nějakým způsobem na to odpovídat. Vy jste říkala, že jedna z těch variant se neposouvá do letek, nemůžu s tím souhlasit. Prověřovali jsme varianta jako výkony, je to když letká varianta z Hradec do Zušky, to si myslím, že legitimně letká. I vlastně lokalita nad koupalištěm v souvislosti třeba s tou biometropou Skansky si myslím, že je přiblížení jakoby do letek a diverzifikace prostě na jiné místo. Ano, to, co my jsme dělali v této své studii, tak jsme pověřovali, jaké městské pozemky jsou vhodné na to, využitelné pro to, nebo městský majetek je využitelný pro to, pro realizaci školky, protože si myslím, že to je něco, co je skutečně reálného a možného. Od Skansky ano, na nás přijdou pozemky, ale myslím, že pozemků bude relativně hodně. Ale nejsem si vědom, že by ani jeden z nich, nebo že by ty pozemky byly využitelné ze stavebního hlediska, možná nejenom proto, že to není někde nakreslené v územním plánu, ale že to budou pozemky, které budou velmi svažitých území, jsou to pozemky, které budou pod vedením elektrického napětí v lokálních zónách elektrického napětí. A tam si nedokážu představit, že bychom dokázali prostě realizovat takovou. Já ty vhodné pozemky vlastně jako v tenhle okamžik od těch soukromých investorů příliš nevidím. V okamžiku ano, kdyby jsem dneska řekla, tak my vám takhle vyšledíme v tom zajetu nějakou kolku, ale to myslím, že ta vhodná nebude. Ale tak jako v té úvaze, v těch šesti variantách byly pozemky, které vlastně byly podle územního plánu nepřípustní, tak vlastně i tahle ta úvaha, že jste vůbec se nad tím zamysleli, tam měla být. To mi tam prostě chybí. To je jedna věc a druhá věc, když pan starosta zmiňoval... Můžu jenom ty ještě ty jedné věci. Letky tam zahrnuty byly, těchto věce. Prověřovali jsme si pozemky, ty pozemky nejsou vhodné. Uvažovali jsme to, že jsme na tím nezamysleli. Co je nejzásadnější? V letkách samotných
nenapadá mě, nenašel jsem žádný pozemí, kde by to šlo. Není tam to pozemí pojetí města. Je tam jen asi 1000 pozemí pod vedení 22 kilometrů. Ochranné zemí. Já jsem nedokončila tu větu právě. Vy jste mluvil o komplikacích, které by byly spojené s tou realizací školky na koupaliště. Říkal jste, že to je vlastně kvůli komunikaci a něčeho. V podstatě, když tam je nějaký soukromý investor, který je v jednání se Skanskou s tou druhou etapou výstavby, tak jsme na zastupitelstvu mnohokrát říkali, že je potřeba uzavřít jakousi plánovací smlouvu o té budoucí spolupráci. A domnívám se, že vlastně v rámci této plánovací smlouvy nebo smlouvy mezi městem a trojdohoda nějaká by tato věc mohla být vyřešena. Mohla by tam být vyřešena i etapizace, zasíťování těch pozemků. A stále to není dotaženo. Většinou asi úplně nejsou naučení, bylo by tohoto problému. Se dvěma subjekty, vnikatelskými se teď připravuje plánovací smlouva. Není dotaženo k tomu nějakou jakousi nevoli, že oni nikdo nechce dávat na jednou vyhazovat peníze, ale ty smlouvy jsou na stole a pracuje se na detail. Řekl jsem dva opravdu tři. Co třeba subjekty se dělá? Ani Masová. Že to teď jsme slyšeli. Ani Masová, jestli já se trochu protože v podstatě říkám, co jsem chtěla předtím říct, a když jsem se zastavila na tím rozumím důležitě, že my, co vidíme v letkách, tak vzhledem k tomu, že tam nejsou žádný hodní prostory na cokoliv, tak byla zmiňuje, že jsme změnila mateřská škola a do budoucna to můžou být jiný veřejný prostory, tak moc nemáme šanci, že by se u nás něco budovalo. Že my máme do toho centra, je přes dost daleko, ale to teďka řekl, že ten důvod je, protože v letkách nic nejde, to se mi jako, jak myslím, nás to jsem jako občana z úplně druhého konce, který to má daleko. Říkám, tak jsem si chtěla zeptat, jestli jste třeba neuvažovali, i pan Jan, když se koupil, buď pozadek, něco takovou spolu, tak právě chtěla zeptat, aby vám to mohla být lepší všechno. Tak, musím dokončit to, že historicky se letky vyměnily víc, když učíce. Vždycky se hovořilo o letka a potom až to bylo učíce. A to se pak změnilo. A právě proto už ty karty byly dostány a ty pozemky v letkách už jsou prostě svým způsobem pro nás jako nedosažitelné, protože jsou soukromé vlastnictví. Pokud bude někdo, kdo bude ochoten hodný pozemek a výdat, jistě nějaké zastupitelstvo. Víme sami, že to je fantazie. Jestli do toho můžu, město, tuhle šanci být, když Nepčice letkáme na obráceně, ztratilo třikrát. Ztratilo to třikrát na stejném území. A je to objekt kulturního domu a škole pozemí, kdy asi bude tady pozemé. A vyšel by se tam současný kulturní, vyšel by se tam školka. Město nechtělo ten pozem, ten budou ani za 1 milion, ani za 4 miliony, ani za 11 milionů. A za můj, jako já, když na to zpětně koukám, tak to byla obrovská chyba. Měli jste to koupit, kdyby ne za 11, za 12, to bylo koupit a vyřešili bychom tím prostě spoustu problémů. Vlastně ta nevůle tu budovu koupit, ten objekt koupit byla vždycky relativně široká, jestli se nepletu v tom zastupitelstvu, bohužel se to prostě takhle stalo a komplikuje nám tu situaci. V současné okamžiku nevidím vlastně kvůli majitelů, jsou úplně pozorů, nějaký větší, který by nám umožnili to, aby jsme se tam někam prostě do těch letek jakoby vládali. Jo? Neskoušíme to třeba, nebo neskoušíme si to třeba kvůli školce, řešíme rád záležitost odpadu, sběrných odpadů. Jo, je to prostě dneska s těmi majiteli, co jsou těmi pozemky, to velice složitý, že je to takhle jako kladní výška s vysokým úrokem. Nikdo vlastně ty pozemky nechce pouštět, ale myslím, že to je trošku pozemský pozemky, že se nám to dělá do té náměstí. Jsou ty lety takové, že jako diskvalifikování uznává k tomu, není to jako nic, co by nás vyšlo. Já určitě rozhodně můžu tady dlouhodobě plánovat, to nebude, a pak se může v podstatě najít, že to stále vyčít. Pokud je to plánovat, nebude tak vyčít. Ještě pro vás mám docela řeknu, že co se týče rozvoje, tak jako by, myslím, ty prostory na Zetka a ty Taskanská, jako co tam to dopadá, tak tam ještě záležitost učina, že jo. Tam jsme vedli jakousi diskuzi o tom, že jsme to vykoupili, to samozřejmě bylo okamžitě hodně daleko rychlejší vyřešeno současným majitelem, který potom narazil asi před dvěma lety na docela tvrdě narazil větší pětnostní realizace a kterou by se nepozval. Nicméně jsem mohl ten výzvukát na takové, když si myslím, nechtěl pohnout, že to je potřeba sdělený v posledním předměsíce, kdy to prodává. Takže to je ještě jediná vlastní OK.
kolka, která byla to tam nějak na projektu, to tam zjistili nedostatky a to bylo nepošlo. Pojďte dál. Úplně jiného soudu. Organizační schéma, které tady vidíme, o které mluvíme, tak je v podstatě městská školka městem provozovaná. Uvažuje se i u jiné variantě, třeba že by město se složilo u nějakého soukromého subjektu tyto služby. Protože tím by se třeba otevřelo možnost, že někdo dá svůj statek, ale jenom organizační jiná varianta, jestli vůbec byla diskutována. Neuvažovali jsme takovou variantu. Dokážu si představit variantu, že budeme podporovat nějaký subjekt, který třeba tu školku provozuje. Tím nám potřeba nějakou částečně kapacitu těch dětí, který nám nesloubí do té naší mateřské školky. A tím si jakoby počítáme možná ten okamžik, kdy nás to stejně dožene, že tu školku budeme muset vidět. Já jsem teda v tomhle případě jako musím říct konzervativní, budu řečen, že ta školka prostě bude majetku města, protože bude mít zjistit jistotu prostě, že ta školka bude muset být provozovaná, že ta kapacita tam bude. Někdy si myslím, že by školkám je problém, že tam třeba ty děti ani dokázali nějaký nejistě, kde jsou vlastně zapsaní v té klasické školce. Já jako musím přiznat, nemusí to být jako správný názor, musím to znamenat řešit. A já se zastáncem prostě jako tady konzervativní a mít prostě městskou školku. Kdy mám tu jistotu té dlouhodobosti a prostě ty jistoty, že je to bude. Ještě paní Moskva, já mám něco říct, že město určitě nebo osobně, aby to bylo zaniklo. Jako v určitých zkušenostech podporu jiný formy toho předškolního vzdělávání, ať je to lesní školka, či jiné formy, které existují. Pokud uvítáme určitě, pokud nastane rozvoj těchto těch služeb, tak určitě město komunistickou skutečně podporovalo, bude podporovat. Jaká alternativa by musí, že jo? Proč ne? Já tam musím doplnit, že proč trošku na tom nebo vazíme, nebo hledáme to jako příležitost, protože myslím, že to je jako obrovský bariéry, to hlavně znáte, když se bavíme o tom, že kolik nebudu mít blízko školu, tak nezvládnu prostě jízdo do práce, jestliže to musím mít auto, tak už to zase klade nějaký nárok na to, jak musí být naštěstvovaná. A současně ve chvíli, kdy to bude takhle, tak bude zjít do Prahy a už nějaký děti zase zůstanou v Praze. A stalo se v podstatě takovou přirážitou jako záležitostí, ono to není na leto, ale pak už se nedostane na základní školu, nedostane tady sem státu, ale tady žije, tady bylo a zase jako nestátu. Takže já teďka tady spíš jako to rozložení v rámci toho území, chápu rychlost toho vyřešení a potřebu, to já to úplně rozumím, ale ten dlouhodobý plán na podle mě fakt měl to, ať jako řešíme to území jako celé Prahy a Lipčice. To je dobře, že to říkám. Protože já jsem od začátku řekl horizont 2 a horizont 5 let. Takže jedno z těch řešení určitě musí přijít hodně brzo. Pan ministr. Já jsem si chtěl zeptat, já jsem tím vlastně v tom představení těch 5 nebo 6 modelů nepostřeh negativa té zušky. Protože pokud se ukázalo, že červeno je problém, pak je doprava, tak vlastně zase to centralizujeme dohromady jako 20 metrů od sebe. Víte, co je problém té zušce? Příležitost zušky, a to je první příležitost, fakt, to je krásné místo, se nesmí takhle prohrát. Musí nastat nějaký široký konsensus pro to, aby jsme tento úžasný prostor využili. Nezahodili jsme nějakou výstavbu. Určitě by to mělo být v souladu, já se mluvám, v souladu se zájmy, našimi zájmy Zušce, protože ta Zuška je naprostý fenomén tady. A jako bylo by dobře i jeho zmíněn. Může taky dokonce vzniknout otázka nové školy, základní školy v Lipčicích, což je docela možné, někteří ty Lipčice budou začít do stopy zastat od nás, to budou řešit. Takže ano, tam by se to s proměnutím žargonem začalo hodně vypálit. A bylo by to super, bylo by se tam zaparkovat. Tím jsme se lacino zbavili se značního prostoru, ale já nemyslím, že nám někdo o tom nevyčet, jako nám teď umlacujeme třeba sídliště Sahara, jak je tam nabouchaný, jak to všechno nefunguje, ale my jsme u toho nebyli teďka. Takže prostě ano, tam by to šlo a je bude asi na některém, na tom nejbližším novém zastupitelstvu, že určitě k tomu, jako ve variantě delšího horizontu to tam nechal představit, a jsou tam sítě, nechalo by se tam, nevím, jak parkovat, ale zase by jsme možná docela, nechci říct, zničili a zaflákali prostě něčím, co úplně není promyšlené.
Tak já bych jenom k tomu dodal, když se tady podíváte na ten, vlastně na ten výkres, je to nějaký vlastně kapacitní řešení, když si potřebuji školu, tak mi to bude stát takovýhle prostor. Můžeme se bavit o tom, že můžu jít do Batra, ale tady bych si dokázal říkat, že mám stát takovou školu a dětí zemí bez kariéry, a myslím si, že to je prostě super, že jo. Tak se podívejte, jak vlastně... A teď se podívejte, jak to jako výrazným způsobem zastavuje skoro jako absolutně mohu teda ty zahraniční zušky. Jo? Je to teda jako, za mě je to teda jako veliký zásah, vůbec je nějaký nádherný, jako si to může vypadat, že tam bude tak vypadá technická scéna, třeba vypadat jako jinak. Jo? Ale je to prostě velký zásah, jako zásah do toho. To je jako, to tak prostě je. Můžeme říct, jo, ale třeba, tak se udělám, co udělám zásah do toho. Tak no, jasný, že jako kdyby bylo ideální řešení, tak je jasný. Tím, že nejvíc, se dohadujeme, kde jsou ty negativní věci, a jsou jim štáhle. Pane Mašovská. Já mám dotaz, jak jste tady, jak jsme se bavili o tom řešení tady, jak jsem říkal, že tady máme ten pozornek, který je 5000 metrovej. Jestli to někde teda nějak jako urychlit? No, kdyby to bylo v majetku města, celá ta oblast, a my jsme řekli, dobře, tak my to teď takhle, mohli jsme teď přešel na ten produktu, že to zasíťujeme a uvolíme na to peníze z rozpočtu, tak my jsme to mohli vykonit. Ale ukazuje se, že my tam máme jako město, my nevím, kolik podíl na celé ty oblasti, asi 20%, takže 80% jsou takový majitel. My se s ním bavíme se o tom, že budeme společně samozřejmě stavit jako ty sítě, budeme se na to finančně podílem, odpovídajícím podílem. Řekli jsme, že vlastně se nechceme, že asi když máme takhle malý podíl, tak nebudeme my nositeli toho projektu, ale do toho musí být oni ty nositeli toho projektu. A já osobně vždycky to tak jako hodně, když jsme se s nimi bavili, tak já jsem si myslel, že už tam velký to bude zasíťovat. A že už tam bude dneska postavit družnářskou školnosti a takhle budu vidět do těch paráčků. A neděje se tam prostě vůbec nic. A je to prostě bohužel se rozhodnutí těch soukromých vlastníků, který s tím nějakým způsobem spěchají. A jsme tady tím prostě zabití a my tam sami na jedno nemůžeme takhle vystřelit a tam a tam prostě sami zase. Nestálo by to třeba, to vím, že to bylo třeba pro město trochu jako nevýhodný, ale ten si z toho říká, protože mě překvále, já si to nedokážu si moc představit, protože postavit kus jako vidím hlavní silnice. Pak bychom museli postavit jednu takhle vedlejší, ale ta už je vlastně plánovaná, že bude spůlky na městském pozemku, spůlky teda na soukromém pozemku. A kam by to tam fakt vedlo? My bychom zase to nemohli vůbec to dokážu si tak, že bychom jako město do toho takhle prostě investičně vstoupili s ohledem na prostě ten malý vodní celý dobro, tak na to vystavíme. Mě jenom jako napadá, že já rozumím ty potřeby, že něco jako potřeba rychle, třeba ty dvě třídy, ale že vlastně proč to pak se třeba budou rozšiřovat dál, když to uděláme v nějaké lokalitě, kdy už zase tam možnost to rozšíření není. Tak se pak třeba za 10 let bude stavit jako třetí školka, jestli není lepší už jako uvažovat i v tomhle, že postavím něco, kde je okolo jako místo a mám do budoucna jako možnost to teda dále jako rozšiřit. Určitě je dobře věcí. Rozumíte u starosty naší, aby urychlili tuto záležitost na koupaliště, ale já samozřejmě to trošku vidím. Tam je prostě vždycky je to spor o peníze, protože ta komunikace byla naplánovaná nějak jinak, pak se zkracovala, pak samozřejmě se začaly postupovaně dohadovat, jako my to zbudíme. My jako já máme asi 13% podílí toho, někdo má myslím 42, někdo má to. A jsou tam takový gigantě jako pan Bělohradský, jako to bych měl pozemku. Takže jsme jako řekli, ale my to v žádném případě se smezem, že by to nepovedeme všichni. A je to v nějaké fázi, kdy oni si, pokud by měli tak tisíc zpátky, si píšou svoji plánovací smlouvu mezi sebou, jak to bude vypadat, ty toky. Ale je to jako určitě to dlouho dávno nevím. Já ještě možná navážu na to, co tady jste řekla, když se ptávali, jestli Slováci budou v jedné školce a oni si budou nějak přicházet. A měla jsem ten sektor možná mířil na to, jestli se počítá s tím, že je výhodné, jestli smíšená třída, nebo ty věkově rozdělené. To je možná otázka na paní ředitelku, jaká je zkušenost, protože smíšenou třídu ve školce máte a máte i ty věkově rozdělené. To vlastně v rámci jako školky preferujete.
Já osobně nepreferuju ani jednu variantu, protože každá láska je pro a proti. Samozřejmě pro adaptaci dětí je úplně úžasná ta smíšená třída. Protože ty velké děti, ty malé v těch začátcích opravdu jim pomáhají a berou je, že jim to pomoc potřebují. A samozřejmě potom, když se bavíme přímo o předškolácích, tak tam se to se asi víc vyřádí v té homogénní třídě, které teda mají, kde se nemusí už tolik ohlížet, oni musí vždycky brát pohledy. Ve školce v tom kolektivu děti musí brát vždycky pohledy, to jinak nejde. Ale nemusí je brát tolik na ty malé, protože samozřejmě už ty potřeby těch opravdu velkých předškolních dětí jsou trošku jiné. Takže já osobně nepreferuju ani jednu, protože si myslím, že obě mají své nevýhody a víceméně můžu říct, že to vychází, je to podle toho, vychází, jaké je věkové složení zrovna u zácestů. Že to by znamenalo, že když počítáme s výstavbou dvou tří, tak vlastně, aby to fungovalo, tak vždycky teda se musí počítat s tím, že ta třída bude smíšená, protože potom by to tam věkově nefungovalo, že to není na ty tři stupně rozdělené, na ty nejmenší, který potřebují největší pozornost, až po ty, který jsou před školou. Jo, je to potřeba taky si říct tohle. Tady určitě takto by to muselo být, a myslím si, že to není vůbec na škodu, protože my, i když můžeme mít jenom homogenní třídy, tak to přesto neděláme a mnohdy i docela násilně se snažíme zachovat alespoň ty tři třídy, aby byly teda smíšené a tři teda samozřejmě homogenní. Takže já si myslím, že ano, tady by muselo být rozhodně smíšené třídy, ale není to na škodu. Já jenom ještě my jsme samozřejmě celou tu záležitost tady těch potřeb, co by bylo, jaké ty varianty, jaké jsou výhodnější, nevýhodnější. Tady jde to, že jsme vlastně odškrtli teda variantu na těch jeslích nástavby, že to prostě není možný. Tak to jsme samozřejmě všechno tady řešili s paní ředitelkou a dalšími na nestanovené školky, protože to nám řekl spoustu prostě skutečných věcí, co jako lze, nelze, co je praktický, není praktický, a čem třeba takový ty varianty mají slaviny a ty jesle jsme museli odpálit, třeba složit na to, prostě malý třídě. Od ministerstva školství jsme nedostali prostě pedagogy, že jo, který by platila prostě stát, jiné problémy. Celkově na variéru prostě schody je vždycky jako velký problém. Takže jsem i za to rád, že jsme tady ty podměty samozřejmě dostali a snažili jsme se i tady z toho hlediska potom s těmi jestli vyvedeme nějaký způsobem pracovat. Tak, to jsme mohli. Pojďme další. Jestli můžu tady ještě nějak navázat na pana místo starostu, tak ona, ta varianta té nástavby na školce by byla opravdu poměrně nákladná na to, že by nemohla být plně využívaná, protože ne, že by se musela byly dvě třídy, ale o malém počtu dětí, ale musela by se rozšířit každopádně kuchyň. A rozšíření kuchyně by bylo opravdu velice nákladné, protože to by znamenalo rozbourat to tam. Ta školka by byla stávající, byla poměrně dlouho uzavřená, protože když vidíte, že když se dělala přístavba té poslední budovy, tak i tak musela být školka uzavřena přes 4 měsíce. A bylo to vlastně úplně mimo, ale nešlo to prostě jinak. Bezpečnosti kolem těch malých dětí to opravdu nejde. A když by se ta kuchyň měla rozbourat, to si myslím, že by asi stávající rodiče nebyli nadšení, protože by se jim taky mohlo stát, že bude 3/4 roku školka zavřená. A ještě navíc by teda potom vznikly dvě třídy s velmi malým počtem dětí, protože tady se mluví o tom, že ty třídy budou na pro 25 dětí, ale v podstatě, když budou dostatečně velké, tak může tam být ta kapacita až 28 dětí. Já neříkám, že to tak chceme, v žádném případě ne, ale jak říkal pan starosta, jsou křivky, kdy teda je dětí více, je dětí méně. A když potom opravdu dojde na to, že zrovna je těch dětí víc, tak jsme moc rádi, že můžeme použít to a požádat o výjimku a naplnit tu třídu na 28 dětí. Já třeba teď s tím taky počítám, vzhledem k Ukrajině. Nechci to. Budeme moc rádi, když tam bude jenom těch 25 dětí, nebo 24, protože jsem to jen 24 správně. Ale pochopitelně, když už se budou dělat prostory, tak asi je lepší mít větší prostor. A pro děti už vůbec je dobrý mít větší prostor, protože vlastně ta třída, která je udělaná jako nová, tak to je jediná třída v naší školce, která má opravdu prostory vyhovující pro ty malé děti.
To je jediná třída, kde děti můžou taky cvičit, protože v těch dalších třídách jsme rádi, že vůbec je tam nějaký počílem, aby nedošlo k nějakému úrazu, že by se tam mohli rozeběhnout. No to vůbec neexistuje. Takže já jsem moc ráda, že se od této varianty ustoupil. My tady vlastně máme jako jednu z výhod pro předělání Ludvíka to, že to je rychlé řešení. A opíráme to o to, že jsme v časové tísni. Jak jsme se do té časové tísně vlastně vůbec dostali, by mě zajímalo. Protože pokud byla, nebo hlavní debata na té změny je výstavba Skansky, tak asi víme, že od uzavření smlouvy ze Skanskou vlastně ten problém jsme měli na stole. A pokud vím, tak uzavření smlouvy ze Skanskou bylo před 3 roky. Ale jako, jestli jste tuto studii měli začít dělat před rokem, tak my jsme si vlastně stejný pozemky nemohli, protože ty lokality jsou ve stejném stavu. A nevidím, že by se to nějakým způsobem nešlo. My co bude ještě muset řešit a co vlastně možná bude ještě jako celkově problematické, co chceme řešit, že my teda říkáme dobře, my takhle jako chceme postavit kapacitu školka, 2 třídy, 2x25, když tak 2x28. A teď bychom teda postavili příští rok tu školku a měli bychom 2 třídy. A my to vlastně ty 2 třídy vůbec v tomhle začátku nebudeme potřebovat. My budeme naopak řešit ten problém, že teď nám ten převis takhle bude jako o 1, 2, 5, 10. A budeme už muset naplnit třeba aspoň 1 třídu, že jo? To je jako další taková jako by skrytá pasce v celé té záležitosti na výstavbě nové školky, že my nepotřebujeme, nebudeme potřebovat prostě 2 třídy. To bude nejádný, ale když takhle skončíme od toho jednu třídu než, to si dokážu představit. To bude nějaký červy, takhle děti s oborovým mocí, protože naši školka, protože to je prostě tak, jako ty děti se vtěčil. Takže třeba to jednu třídu naplníme, ale stejně si myslím, že jako ne horizontu do roku 2-3, co se postaví ta škola, že bychom byli schopni naplnit ty 2 třídy. To si myslím, že bychom taky nějakým způsobem se uvažovat třeba v tom řešení. Dokážu si představit, když řekneme o kábelu na to, dělám třeba jen na 2 třídy uchy, tak třeba budeme několik let využívat jenom 1 třídu a ten druhý prostor můžeme využívat, nevím, tělocvična, může to být třeba využít jako spolky, to je něco úplně jiného a budeme to mít rezervu, proto než nám tam prostě ta 2 třída. Jo? My když teď postavíme školku na zelení obce, tak stejně nebude to provozovat jako školka v 2 třída nějaký čas. To je to, myslím, že je prostě realita života. Tak se teda nabízí vrátit se zpátky k Lidušce, protože stejným způsobem můžete rozvinout zázemí Lidušky s tím, že do stavbě zatím poběží školka a v případě návrhu se to přeli. Jenom takový návrh. Jasně, dokážu si asi, a to mě třeba vědět, že to zpravím, že si jde třeba ta 1 třída, když jsem se ještě ptá, spomínalo teda na to svý škole, ta 1 třída navíc tady. Protože tam už budeme muset postavit to zázemí vlastně pro ty 3. Konzultacích s odborníkem na Kutině, kterým jsme v podstatě, který tam tehdy vlastně to zachránil při tím přístavě, tím přestrojením na ty moderní stroje a to zvyšší a kapacitnější. V podstatě od něj vím, že rozšiřovat kuchyň ve školce je, dá se říct, že nesmysl, protože byť by možná mohla nastat nějaká ještě výměna strojů, ale už tam nejsou ty ostatní bloky, kde by se to zvládlo připravit. Můžu tak, když se zvedal ten řešení, že do té nové školky se musí přesunout 1 třída. Paní ředitelka vám tady říká, že vlastně v tuto chvíli kapacita té stávající školky a těch tříd není úplně ideální. Vy klidně můžete udělat to, že v nové školce, ať už bude jakýkoliv pozici, tam se snadne 2 třídy a tu 1 třídu můžete školce pro další používání, protože tam žádný zároveň produkty nemají. Jo? Takže to zajímavé se do představit, že si postavím novou školku se 2 třídama a jenom 1 třídu naplním, je špatně. Jo, mě to asi rozumí, že to se říká, že je možná varianta, jak to způsobem to zase řešit. Děkuji za to. Pojďte dál, pojďte se dál.
Mě by zajímalo jako zastupitele to, jestli rada zvažuje revokování svých usnesení. Jedno, obou. Pojďme si říct, aby věděli, co se vlastně přidá. Vy říkáte revokovat znamená znovu jedna a přijmout možná jiné usnesení. A my říkáme, že jsou dvě varianty. Blízká a vzdálená. A proto blízkou variantu, čili a že ta blízká varianta nabízí se všem vykazními prověřit důkladně otázku zbýta a třeba vůbec nenastane. A druhá varianta dalším nabízí jinou, další variantu, na koupaště. Já jsem tady hovořil s opakou o tom, že prostě což co je jako je klímové, hrozně okamžitě, ale nerad, já bych říct, že je to jako úsadit netno v Praze. A taky je fakt cená, ale to tady ne. Takže zrovna to bylo špatně, to umístění toho nulíka na ten prostor, když by to bylo před 20, před 30 lety, to je bylo špatně, to bylo podle. Takže já teď nevím, co bych tam měl revokovat, ale můžu bych mohli říct, že pokud to revokací, tak to zrevokuje, ale ještě nevím, já já jenom doplním, že v zásadě se ty dvě usnesení mezi sebou docela i doučují, to asi tak se takové takže... jmen, jo? Dobrně. Dobře, teď se vás neprocoufám. Vy to mám usnesení a říkáte, že začneme napouštět peníze do nějakého projektu. Říkáte, že to je krátký projekt, ale tam v podstatě napustíte celý ty peníze, jako nasměřujete tu akci do toho, abyste napustili 20 mega do toho výka. Ne, ne, ne. Jak potom chcete udělat to? Protože, tak nejde se jak chcete to udělat z toho, že postavíte Ludvíka a pak dlouhý režimu, protože jste něco jiného? Já jsem říkal, myslím, že mi většina rozumí, že Ludvíčici je potřeba v otázce školky vymastnili a se opakuje s tomu. A to, pokud možno vychále krásnodobou, tak dlouhodobou. To, že postavím krásnodobou, není přece otázka, že jsme idioti. Protože teď vstavíme důvodno, tak prostě všechno má svoje, všechno má svoje. Tak co se chcete zeptat? Vy potřebujete kapacitu dvou opcí. Ano. Moment, když postavíte krátkou variantu pro dvě třídy, zloučil jste tím možnost postavit dlouhou variantu. Nebude to může rozhovat. Protože určitě se nemohlo. Tak co jste 20 milionů? A vy teď se jako teoreticky zavolíte, teď se mafláme nějakou věc. To prostě tak není. Ale dalo by se říct, já se šoudne do všechno otázka filozofie přístupu, takže já řeknu, to je blbosti na krátkový pohled, ale jaký bude důsledek, že jeden dál, když koupí teď nebudou příští den, a budou třeba za pět let, a když je potřebujete, tak co mám to říct? To nás hlásil? Jo? Ne, tentokrát ne, i když bych určitě. Čistě si ještě hlásil? Můžu? No jistě. Proč nenecháte třeba rozhodnout obec jako takovou. Proč neděláte jednoduchý referendum nebo aspoň jednoduchý dotazník? Určitě. Vy tvrdíte, že jediná chyba Zušky je, že je to příliš nepořádné. OK, může to být pravda, dá to neskupitlo. Ale možná by bylo dobrý se zeptat, jak to bylo jiný funkci. Já vám něco říkám. Proč neděláte to? Aby jsme to mohli přesouvat. A ptává se, my jsme vám veřejnosti připravili si to variantu, jaký vy na to máte nás. Taky my musíme strčit. A my neříkáme, že my neříkáme tady slovy Jardy Čermáka, že trvou usnesení rady, že hodláme úplně 20 milionů, my hodláme. Některou z těch variant, a možná budeme ještě další, rozpracovat tak, aby jsme mohli odpovědět na všechny otázky. Ano, to znamená, že se snažíte jednoduchým vybraným variantem napustit nějaký sice menší vybraný, ale stále významný věc. Co stojí studium? Co stojí? Kdy stojí 150 milionů? Jestli můžu do toho vstoupit. My jsme řekli, že chceme na reálu Dream, máme nějaký koncepční studii, a my jsme řekli, že ji potřebujeme vypracovat, jestli se nám tam skutečně vejdou všechny ty věci, co tam nakonec budeme potřebovat. V současné době, jestli se nebudeme potřebovat, není tak kuchyně. My jsme si řekli tady, že musíme tam mít kuchyně. Takže ten projekt musíme pracovat, jestli ta kuchyně se tam nejde. Jestli ta kuchyně se tam nejde, tak s tou variantou můžeme pracovat dál. Jestli ta kuchyně se tam nejde, tak stejně tu variantu, kdybychom si ji přáli, tak to musíme opustit. Teď nám je tady o to.
jestli můžu navázat na Tomana, podle toho, co jsme si tím akorát přijali, chcete rozpracovat dva projekty. A to jsou projekty, na kterých se nikdy nikoho nezeptal. Nezeptali jste se do zastupitelstva, nezeptali jste se ani občanů této obce. Prostě jste se o tom rozhodli na formátu 4 lidí. Vždycky v zásadním kole nebo témata je to naprosto správně poskytnout prezentaci. V okamžiku, kdy ten materiál bude k dispozici, nesporně dojde k tomu a podívejte se, já vám něco řeknu. Já za 16 let jsem přijal několik set usnesení. Některé byly samozřejmě diskutovány ve veřejnosti. I taková záležitost, v okamžiku vyhovořím projektanti a připravuji materiál, protože je to potřebujeme jasně souhlasit, aby došlo do veřejnosti. Tak já nevím, co je na účet, ale já jsem, my jsem myslel, že jsme se bavili ne, ale tak se bavili o usnesení číslo 21. Ale to je pořádku, ale usnesení jasně, o kterých geologii se budete zajímat. Místo toho, abyste se napřed zeptali, ke kterých lokalitách se obec vůbec dokáže představit, kde by taková věc měla být? Stejné otázky si klademe jiné, které se měly v sběrníku. A nechtěl jenom být, je to na to říct, že sběrníku je potřeba. Dokonce na zákon hovoří o tom, kdy máme sběrníku. Ale v okamžiku, kdy začínáme tak, že vytipujeme vhodné pozemky, vůbec ty, které máme, ale pak do toho vstupují ty, že když ho uděláme naproti panu Rodičkovi, tam někde fejtuje, tak se mu zvěřit vlastně hůzom, že tam bude odrané si autáky, ono tam mládí nějakým železem. A není to úplně ideální, okamžitě to. Takže my samozřejmě tohle víme a vycházíme z těch možných pozemků. Diskuze byly jistý. Ano. Tak, Vojta, ještě k tomu sběrnému dvoru, ale jste to říkal přesně před dvěma lety. Já se zeptám, jestli už jako to bude poslouchat. Pane Pěče, to chtěl říct, že jste to konkrétnější. Je to fakt zajímavá věc, ten zběrný důvěr. Tak, když jsme vytipovali, budu mluvit strašně nezapnout vytipovat. Vytipovali jsme, tak jsme určitě sledovali fakt, že by ten zběrný důvěr, aby jsme eliminovali ty průšvihy. Já bych tady dal takovou technickou poznámku. Děkuji za tu otázku sběrnému důvěru, myslím si, že to je samostatný téma. A možná si začal odpovědět na starostu. A já myslím, že teď ten dnešní večer konečně vyhrávám. Plánujeme to letka, prostor na poli a máme dohodu s panem ředitelem, že jakmile jsme napadli v území plánu, že se nebo pustíme. Tak paní Taška se vás jako tomu takhle menší. Já bych jenom se chtěla zeptat, město mělo po celé funkční období teďka angažovaného městského architekta, díky kterému myslím, že některé projekty doznaly trošku vyšší kvality, než bylo obvyklé. A jestli v podstatě vytipování těch lokalit, které mají být potenciálně vybrané pro realizaci té rozšíření té mateřské školky, jestli byly s panem architektem Opočenským konzultovány a jestli nějakým způsobem se na tom podílet. Protože si myslím, že to je právě záležitost, kdy ten architekt má trošku cit pro lokalitu a sami víte, že v rámci těch dvou architektonických soutěží, které proběhly, v rámci těch návrhů vždycky byly zpracované určité analýzy pohybu lidí nebo prostě komunikací a tak. A na základě toho vznikl návrh. Tak jestli něco takového bylo projednáváno nebo nebylo? My jsme primárně prověřovali možnost využití městských pozemků a budov pro umístění školky. Jako pan architekt do toho částečně zasahoval v rámci územního plánu, jsme se bavili o nějakých možnostech. Detailně do toho, nezasahoval a bez pochyby by do toho zasahoval v okamžiku, kdybychom se dostali do nějakého vyššího stupně, jak by se to mělo řešit ta školka. Ale ne, my jsme, jako dnes to bylo prověřování, jestli ty lokality vůbec, které máme, jsou nějakým způsobem pro tu školu prostě využívat. Teď jsme říkali, že na koupaliště tam máme víc, můžeme rozpracovat takhle na ty práce, můžeme tam jít do ruky, a jenom se nám tam vejde škola, vejde se nám ta školka, vejde se nám ta školka. Tohle nám je odpovídat, aby se studia, vejde se nám to do Ludvíku, vejde se nám tam ty dvě třídy a teď jsme si ještě řekli, že jsme. Ale to by vám právě mohlo odpovědět i ten architekt. Tohle to bylo primární. Řešili jsme to tímhle způsobem. Ta menší.
Já teda vím, že ve města Jindinové první se musí teda postavit tu školku, který berete v současném prostoru Unika. Zeptal bych se teda v té studii, všechny ty ostatní varianty tam řeší něco o parkování, přístupy a další plochy právě na využití pro ty děti. Zatímco jediná varianta mluví tyhle ty odpolní prostory, kromě vlastních tříd a zázemí, protože zázemí jako vnitřního neřeší. Naopak vlastně když říkáte, že současné parkoviště před Ludvíkem, které využívají i do současné školy, kde se zrušilo. A navíc před pár lety ve Vídni jste říkalo, když jsem vybíral pro nájem té druhé poloviny Ludvíka pro policii, že vedle už bezpečnostních důvodů nemůže být nic, zejména ne děti. Tak co se teda změnilo, jestli policie už má takové potřeby, nebo díky čemu je to možný, a jak to, že ta studie neřeší parkování. A nebo si mě zajímá, jak to, že orientační cena té adaptace Ludvíka je úplně stejná, zhruba 20 milionů, jako novostavby, když ty studie se nepočítá s gastroprovozem, který je velmi finančně nákladný. Tak, začnu odzadu. Měl jsem úplně tu samou poznámku, myslím si, že teda projektant dohrali, aby tohle to přepracoval. Přesně mě tohle to napadlo, jak může být na odstavu, když říká, že mě dělá, jako nebo já nám to říkám, že mě zde dělá, že tam odstavu, a tady tam nějaká chyba, on si byl zúčastný toho rozpracování toho projektu. Vrátíme si k parkovací místu. Ano, v případě, že by došlo teda nějakým způsobem omezení toho parkoviště, teda bez vlastně Ludvíka, máte svou školku, tak vidíte na druhou stranu, že město má záměr udělat vlastně parkování na Chýnovské ulici, které by nějakým způsobem zase řešilo vlastně lepší dovoz dětí do té školky. Takže tam by zase alternativně vzniklo to, že by se zase ten přístup z Chýnovské legálně otevřel pro přístup k té školce pod mezi tou současnou stavu. Využívání prostor vedle policie, které třeba nebylo možné. Nejde nám jednou požadovat, že policie ještě tohle nevěděl. Stalo se, že jsou nějaký další. Požadovat celý prostor, ale bylo to velké určitě, když se říká česky. A oni vlastně, když si počítali ze své rádi, kdy to vyžívali, tak se dostali do situace, že to nemohli být zapadit. Sdělili nám, že si vyrobili do 40% ze státu. A s tím, že nás prosili, že by to, jak si průběhu době, jak se posilovala funkce policie, že by se to plně. Nakonec se ukázalo, že funkce policie finanční se nějak nezlepšila. A pak přišlo mnohem víc procent problémů a měla všechno, že už nemají zájem. Ale samozřejmě ne, že bych odcházel, že nějak to se nebylo. Já se omlouvám, ale mě do tady záznam, kdy se říká, že to je bezpečnostní důvod. Pokud teda teďka říkáte, že ten důvod je bezpečnostní, ale potenciální situace závazky. No já nechápu, co se změnilo, že dřív, když jsme tam chtěli něco pro děti, tak to nešlo. A najednou, když chcete tam umístit rychle školku, tak to jde. Bez toho, aby se změnili okolní podmínky. Ne, ale v Zemčíku jsou žádný pamatuju se, na žádný legislativní zákon je v tom, že by než vyhodnout. Tak se prohlásíte, že jediné, na co si naprosto bezpečně vzpomínám, bylo vystoupení zastupitele Jiřího Sokora, který, a já to nechci zesměšovat, o tom daleko sále hovořil. Jinak není žádné legislativní omezení. Já jsem taky to zastupitelství byl, takže můžu potvrdit, co tady říká Honza. Jednoznačně bylo řečeno, že policii se nemůže přidat do dalšího tohle jsme pak dělali někdy. Mě stáčí ten paraka, podíváme se, my nejsme nikdo právní, podíváme se. Nejde, to, co jste tvrdili před časem a co tvrdíte, vy jste rozhodl sám se sebou. Tak, podívejme se, já tady jako jsem ten záznam viděl, ale já musím říct, že Jirka Vajek tam zrovna jako vyprává taky říkat. Já jsem zástupcem policie, že sám. Je tam kriminálka a z bezpečnostních důvodů není vhodné, možná by tam nechte mě prostě domluvit. A druhá věc, ještě byla problémy se státní kultem budovy, ale to se dá taky změnilo. Protože jako tam se to kategoricky jako vlastně odmítlo a teď najednou po osmi letech to jde. Musím mít čas, že se na to podívat, že já mám hodně spousta korektní věce. Až bych se podíval, jestli existují nějaké legislativní limity pro to, tak mám na to, že tuto chvíli jsem. Já nechám, proč to nešlo, teď to nešlo. Tak, jestli je tady nějaký, to asi nevyšlo, jestli je tady nějaký další. Ano. Ještě se nám, jak
chtěla zeptat, jaké jsou vůbec teda plány se zahradou ZUŠ? Prosím. Jaké jsou plány se zahradou ZUŠ, jestli nějaké jsou? Průměrná zahrada zůstává v současném stavu. Jedině, co se tam bude dít, tak bude nějaké doplnění zeleně kolem toho, nebo na pocitě té zadní části. Ale jinak se tam v současné době neplánuje nějaká zahrada, zásadní změna využití té zahrady. Já bych si chtěla zeptat paní ředitelky Frankové, ke které z těch tří možných horek byste jako měla ona nebo obsahuje škola, která by jim vyhovovala, nebo jestli máte vůbec nějakou formu, jestli to má hlavu. Samozřejmě, každá ředitelka by asi chtěla školku na zelené louce s velkým prostorem kolem, ale vzhledem k tomu, jak tady si to nastíněli, které fotolenky určitě se opravdu nemají, tak to jako bylo, se opravdu nevyjadřovala. Já jsem už vyjadřovala k tomu, jaké budou prostory, ty vlastní prostory. A k tomu se budu vyjadřovat opravdu ráda, protože tam jde jednak o velikost těch heren, jednak jde i o to zázemí, protože třeba současná školka opravdu nemá zázemí pro učitele vůbec žádné. Což by ani nemělo být jako zaměstnavatel, by měl povinnost zajistit i zázemí pro zaměstnance. Takže tomu se jistě vyjadřovat budu, a jestli ta školka vznikne na Koupališti nebo Zůšce nebo Ludvíka, k tomu se vyjadřovat nechci. Myslím, že tady je spousta vás, který do toho daleko víc vidíte a nebo vidí a jistě vyberou vhodnou variantu a budeme moc rádi, když se nás potom budou ptát na ty konkrétní věci, co se týká toho rozložení tří a tak dále. Tam třeba je velká varianta do toho patra, tam nejen, že děti chodí do patra, ale i taky kuchařky chodí do patra, tahají tam hrnce. Takže tyhle věci ano, tím se rádi vyjádříme. Ale jestli bude varianta nad Koupalištěm nebo v Zůšce, tomu se opravdu vyjadřujeme. Už jsme si něco taky vyvinuli na poslouchat od školky právě takových organizačních záležitostech, tak určitě při nějakým dalším projektování to bude povinností se tento spolupráci dál pokračovat. No. Tak, jestli jsem bych mohl, a nejčím, že bych se ptal ještě, jak dáte si nějaký, co teda časový horizont? Tak, to jsem dobře, že já jsem to udělal. Já jsem to udělal. Já si myslím, že časový horizont je jaksi jedině ta situace jako naléhavá, to znamená, že to nepodceňuju a myslím si, že pokud je zbývající pro naši garnituru organizační zbývají na 3 měsíce, tak se budu soustředit na to, aby jsme vypracovali tuto záležitost v nějaké formě použitelné na veřejné diskuzi a to bych viděl na horizontu září a jestli nám projektant na tom před tomu přetížení kejtne, to mám ještě musím říct, ale mám se půjde pro všechny připomínky, že jsem to řekl, vše dobře. A co se týká té realizace, tak bude na nových postupitelných, aby se rozhodli, jakou teda z těch variant z hlediska časového roku preferovat nějakou blízkou nebo střední. Samozřejmě já si myslím, že moc výběru není, protože ta školka prostě vyprvnila hodně rychlát do roku tento prostor a to je můj časový horizont. Takže já můžu říkat do září. Do září říkám, protože jsem to šlo diskutovatelný materiál do veřejnosti. Tady bylo dobře řečeno, rádi bychom prostě do září zkompletovali materiály, podklady, jakým způsobem se dá postupovat, jaké varianty jsou možné, až nové zastupitelstvo rozhoduje o tom, jakým způsobem tu situaci s rozšíření kapacity školky prostě dovede. Já jenom rád, kdybych si to zase zmiňoval, plánovaný rozšíření
parkování na Tivoské, kolik by to obnášelo biznes? Ten projekt známe, jsme se vytvořili, takže... Já se přiznávám, že jste mě teď trošku chtěl zaskočit taky, ale já mám pocit, že to asi 14 míst. 14. 14. Je to pro jedno lidi, ale na větší se nás spolu. Ještě tady někdo do září chcete se rozpracovat ty varianty, to které varianty? Všechny, které jsou uvažované nějaké nové nebo nějaké konkrétní? Viděli jste, že vypadla jednoznačně varianta teda kolonie, co jsme tam měli dál. Vypadla varianta teda nastavba na těch jeslích, takže ty jsou hromadky, ty jsou hromadky, vypadávali jsme tady varianta jako areál bombaliště, to myslím, že asi taky se o nich nebudeme bavit. A zůstává nám teda varianta MVP, to jsme se tady řekli, co nám tam chybí. Máme variantu na koupaliště, ta nová lokalita, tam si myslím, že vlastně ten projekt je v tom stavu, v jakém ho potřebujeme, možná nějaké doplnění, co jsme se bavili zásadní určitě takovýhle, na to se to musíme zkontrolovat. A ještě nám teda zůstává varianta Zuška, a na to Zušku se můžeme podívat stejným způsobem, protože víceméně ty objekty, jak nad koupaliště, tak v zahradě Zuš, jsou jako totožně, to nakreslím trošku jinak, ale vlastně jako plochou rozměrově jsou identický. Takže já, když to tak řeknu, tak si myslím, že je smysluplný se zabývat maximálně tady těma třema variantama. A to, co asi potřebujeme zpracovat nejvíc, je jednoznačně to ten nový objekt, který se zabývá do toho stavu. Ale můžu poctivě o tom přemýšlet. Co se nedá na tomu nejvyšší době zahájit nějaký ústup z veřejností? Jak se na to veřejnost dívá? Je to jedno, jak se na to dívá, ale hlavně jako může se tam něco změnit, takže klidně zkusme teda to, že uděláme anketu, nějakou formou, domluvíme se na to, jakou máme tu zkušenost, udělejme to anketu a dovětky, jako jsme se dovětli na plavce spoustu důležitých věcí, tak se dovětme tady. Já o tom se dělím, já osobně nevím. Tak, začneme to. Já jsem se chtěla zeptat, jestli do září bude dopracovaná varianta na Mlýnka i včetně náhrady toho oranžového hřiště. Pokud k tomu bude, já jsem říkal, že tak by to mělo určitě řešit tu otázku, když jeden prostor zmizí, kde bude na další. Když se k tomu dotazu, teda přijde, že se bude tohle čeká varianta Lutví a že by to zářadě zpracovaná detailní studie jenom toho Lutvíka. Bude detailní zpracování i té Zušky a i těch nadkoupaleště? Já jsem teď v tom to říkal. No ale ono z toho bylo úplně patrný, jestli bude detailní i tyhle ty dvě. My jsme říkali, že problém, že v otázce projektové dokumentace mluví, je problém v tom, že tam má nějaká doba, že by třeba kuchyně mohla být původní kuchyně na městské škole, aby se tam řešil. A řekli jsme si, že teda nakonec to kastrý dostupí. Budeme se tady pustit v tom mluvíku a budeme muset překreslit ten mluvík a podívat se na to, jestli je možný, se tam vyjít dostupně. A pak ještě, co jsem řekl, že ještě se musíme podívat, jak na koupaliště, tak teda na Zušku, jestli jsou tam dostatečně řešení nejenom pro své děti, ale i zázemí pro personál, učitelé a tak dále. Počkejte, až ještě mi určitě je důležitý dohodnění, dále jsem to konzultoval, kolika zná kapacitu toho projekta. Čili ústavní je to, já můžu s tím o tom, co vypřed, musím to s tím problém. Jaký je objem práce a za kdy nám to udělá? My to úplně tak neumíme tady postavit. Ještě bych možná dodat do pracu doplňující. Třeba ta varianta, což mi jste právě zmínil, pan to zmínil, že ten pozemek má nějaký potenciál, že je jakási letná řečic. Že by bylo škoda o ten pozemek nějakým způsobem přijít a zastavit do nějakou věcí, tak třeba to si myslím třeba to se nám absolutně nehodí. Ale určitě, že tady městský architekt tak by dokázal nabídnout nějakou soužití Zušky a vlastně mateřské školky. A myslím si, že takový návrh na takový velký pozemku by byl schopný, by byl realizovatelný s tím parkovým ještě s nějakým městským řešením a bylo by to třeba i rozšíření Zušky. Určitě architekt by se nějak tomu tak to tomu řešení má. Ukázal by rád. Mě, pan Zucha, když se rovnou zrovna, co jste tady řekl, do toho, to je v podstatě docela zpátky k tomu, co říkal na začátku Roman. Vy máte v úřadu podíly, máte usnesení rady města, tím jsou jmenovaní na ty pozemky. Já s váma souhlasím, že nemá smysl dělat nástav na školce a tak dále. Podle mě je třeba zkoumat tři varianty a pak nechat obec, ať už jakýkoliv šíření, rozhodnout o tom, kdy se školka má stavit. Kdybychom si to řekli na začátku, tak já si osobně myslím, že se tady jako, že se o tom musíme dohodovat. Tohle je prostě to, co mělo zaznít před 14
neměl existovat žádný článek pana starosty s prominutím, neměl existovat usnesení výboru, jak jste udělali a byl vykryt. Děkuji za ten názor. Já si myslím, že stejně bylo účelný si sejít a pochopit si to, protože bylo zase tady ještě další názor. Že? Bavili jsme se o tom, má smysl řešit jenom tu petici, nemá smysl jít úplně nějakou jinou cestou, nevírat, co by může. Takže já si myslím, že jako obavit se o tom, vysvětlo zdájemně názory, co ty jednotlivý uvažování jednotlivých týček, to si myslím, že bylo legitimní, že bylo opravdu správný. Bylo to i zapojení veřejnosti, která se prostě ustavila v nějakém počtu, nejčím něčím, to vždycky jako záleží. A že to prostě, myslím si, že to mělo smysl. Já myslím, že to je nezvyklá situace, a já jsem vás vlastně chtěl pochválit. Bavit před těmi dvěmi nebo třemi lety, tak možná právě proto, že tady ta debata vlastně s lidmi se mohla vést i dávno, ale musela se to řešit teď na poslední chvíli. Tam mířil můj dotaz. Pane Mošovská. No mě jenom ještě napadlo vlastně, že jste do pana Rohlíčka tu myšlenku s kruhučkou, jestli třeba by nebylo možné vymyslet takovou variantu, která by byla možná pro jakoby vymyslet tak, aby tak mohla být nyní školka, a současně by se dalo počítat s tím, že to bude moct být nějaký sál a nějaký hudební učebny pro Zušku ve chvíli, kdy se teda překročí k tomu dlouhodobějšímu plánu a stavila by se třeba výhledově ta větší školka někde jinde, aby tohle mohlo zůstat vlastně po tom, kdy dispozici té Zušce. Je to nějak komplikovaný, ale jo, je to jako legitimní nějaký název. Určitě, jestli můžu, já bych zase opakuju. Bylo to především ověřit možnosti kapacity vždycky toho může. To, že tam byla agresivní nějaký setko, šli jsme o tom, jestli máme dostatečnou zvuku, aby tam byla dostatečně velká zvuku, a jestli tam tu budovu, jestli se nám tam zdrová a prostě tam nějakým způsobem nejde. Jo, to architektonické provedení vedete na pohledu těchto rozlohy prostě tý budově nějakým kapacitům. Ještě proto to může, protože třeba architekt se na to podívá úplně jiným pohledem, dokáže se zase jsme řešili o těch funkčních prostor, jestli hala by mohla být od sportovní, koncertní, lesový. Je to vždycky prostě snad. Věc nějaký. Já jsem musím tady zkusit mohli spolu synergie. V momentě, kdy máte tušku a vedle máte školku a dodělávají na těch způsobí k tomu propadu počtu lidí, tak zkrátka můžete ten prostor nějakým způsobem operativně přeorientovat a použít ho na něco, kdy vám zase ten prostor chybí. Takže víc, už ten prostor dlouhodobě chybí, že? Tak, takže děkujeme za názor. Jestli to byly všechny hlavní dotazy, tak já si dovolím tenhle ten okamžik tu naší diskuzi vločit, kterou jsme tady jenom hodinu a půl, já si myslím, že vždycky dáváte maximální okruh času, kdy jsme schopni střebávat a vnímat. Děkuji všem, že jste přišli. My určitě vedeme vás na dosty a budeme na tom okrašovat. Já taky děkuji.